Dobrý den, já vás vítám u červencového videozpravodaje. Jsou tady letní prázdninové měsíce, takže i na úřadě se toho děje o něco míň, protože se čerpají dovolené a podobně, ale zase u nás ve Velaticích prázdniny patří hodům a kulturním akcím, takže tady určitě nějaké aktuality máme. V první řadě bych chtěl poděkovat všem, co se podílí na přípravě hodů, hlavně stárkům a hasičům, protože je to, bych řekl, opravdu velká vzorová akce Velatic a jsem rád, že mladí lidé tady zachovávají tyhle folklorní tradice, takže díky moc a uvidíte v závěru z této akce celkem velkou reportáž. Tento čas také patří plánování různých dlouhodobých projektů. Teď v tomto měsíci jsme dokončili studii na výstavbu bytového domu v prostoru bývalé váhy. Původně jsme chtěli váhu přestavět na bytový dům, ale vzhledem k tomu, že zasahuje do silnice a je to prostorově nevyhovující stavba, tak jsme se domluvili, že finančně za stejné prostředky v podstatě je možné tento dům zbourat a vedle v lepším prostoru postavit dům, který tomu bude ideálně odpovídat. V rámci toho domu bude celkem 5 bytových jednotek a v přízemí bude i komerční prostor za účelem nějakého pronájmu, poskytování služeb a podobně. Jsme přesvědčeni, že toto tady v obci chybí, protože mladé rodiny nemají kde bydlet v době, než si postaví rodinný dům a případně tyto byty můžou sloužit také starším občanům, kteří už se nechtějí starat o celý dům, ale můžou zůstat v obci. Na tento projekt bychom měli také získat dotační prostředky, jinak bychom tuto stavbu nemohli realizovat a v příštím roce by se dokonce 2 dotační příležitosti měly naskytnout, takže na tuto akci chceme být připraveni. Máme také důležitou dopravní informaci, protože nám bylo oznámeno, že tento most na výjezdu z Velatic směrem na Mokrou se bude už od srpna opravovat. Bude to kompletní rekonstrukce, takže tento most bude muset být uzavřen. Uzavírka bude přibližně od půlky srpna do konce října, podle toho, jak stavba bude rychle pokračovat. Důležité tedy je, že tímto mostem nebude možné projet. Bude tedy objížďka kolem celých Velatic, ale autobusy a občané Velatic budou moct využít spojovací silnici kolem nové zástavby. Přestože tam bude značka zákaz vjezdu, tak bude mimo dopravní obsluhu a autobus a dopravní obsluha jsou lidé, kteří bydlí ve Velaticích. Takže se nebojte tuto cestu využívat pro cestu na Mokrou. Tento měsíc také po dlouhé době do Velatic přišla velká voda. Naštěstí se tedy Velaticemi jenom prohnala bez žádných větších problémů a taky možná díky tomu, že jsme v tomto roce odstranili tady po dohodě se soukromým majiteli jeden z mostků, který měl malý průměr a v tomto místě tu vodu zadržoval podobně jako tento most a voda se tady více rozlévala. Naštěstí tedy voda jenom protekla, ale do budoucna budeme muset myslet na nějaká protipovodňová opatření a v této souvislosti mám dobrou zprávu, protože už dříve jsme oslovovali Povodí Moravy, jestli by nám nepřevedla nebo neprodala místní rybníček, s kterým bychom mohli nějak pracovat. A oni to nabídli jenom za zbytkovou cenu, která byla téměř 500 000, což je samozřejmě hodně velká částka. Nějakou dobu to spalo, teď se ozvali sami, jestli bychom neměli zájem o převod tady tohoto rybníku. Takže je to v jednání, doufáme, že to bude za nějakých rozumných podmínek, ideálně samozřejmě bezplatně, protože se o to budeme muset starat, ale pokud bychom ho do vlastnictví dostali, tak bychom to okolí rybníčku mohli upravit tak, aby se tam zadržovalo větší část vody a v případě těchto dalších přívalů vody by to mohlo být pro Velatice bezpečnější. Mám ještě jednu důležitou kulturní informaci, a to tu, že koncert Vladimíra Mišíka se nebude konat 2. září, jak už jsme avizovali, ale vzhledem k tomu, že on pojede na nějakou důležitou cestu do Ameriky, tak jsme dlouho řešili nějaký náhradní termín a nakonec jsme se dohodli na pátek 29. září, takže brzo začneme prodávat vstupenky na tento termín, takže to určitě nepropásněte. A samozřejmě ani o prázdninách kulturní akce nekončí, bude tady 19. srpna akce hasičů, jejich závody TFA, velice zajímavé i pro diváky, takže určitě přijďte. 26. srpna potom bude nohejbalový turnaj, takže pořád se něco děje ve Velaticích.
Ve středu 26. července a v pátek 28. července zažili v Velatice zase promítání letního kina Las Vegas Cinemas. Ve středu jsme promítali veselou českou komedii Instalatér z Tuchlovic a v pátek pohádku od Jiřího Stracha Anděl Páně 2. Návštěvnost byla bohatá, protože počasí vydrželo, filmy se jistě velmi líbily a už teď vás zveme na podzimní kino. Dneska je 23. července, jsme ve Vlaticích na place a budou se konat Annenské hody. Je nás 8 párů a budeme vycházet ze 6 baráků. Máju máme z lesa za cementárnou, za Balatonem, severně vlastně od cementárny, je vysoká 26 metrů. Víno máme ze sklepu z Nechor, kousek od Prušánek. Máme víno Veltlínské červené rané. Jako tradičně k nám už přijela dechová hudba Lácaranka z Kobylí.